Vítám vás do dalšího videa. V minulém videu jsem vám ukazoval, jak jsem si dělal terasu a opravoval čelní zeď chaty. To můžete vidět zde nade mnou. V dnešním videu si ukážeme, jak jsem si dělal kuchyň a udělám si ji celou sám. Začal jsem tím, že jsem si udělal návrh. Když jsem měl návrh, udělal jsem si nářezový plán, který vypadá takto. Tento nářezový plán jsem odeslal do firmy, která se zabývá řezáním a olepováním. A z toho já udělám korpusy skříně. A začneme kolíkováním. Rovně to umí udělat každý debil. Já to chci mít originálně. Desku máme namořenou, mořidlo zaschlé a jdeme lakovat.
Zde bude varná deska, trouba, dřez, lednice, technický prostor, myčka